Posloucháte svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Tak, vážení posluchači, středa 24.7. a to každých 14 dní v tu dobu, to znamená v 21 hodin 05 minut zhruba, začínáme pořad Středa, debaty je třeba. Ano, dnes tu mám dva hosty, kteří se tak nějak zžili spolu, už je to asi po třetí v této sestavě. A vy je již vidíte zatím na obrázku, na obrazovce. Jeden z nich je Jirka Černohorský. Já tě, Jirko, moc vítám ve vysílání, zároveň tě pustím na obraz pro posluchače nebo pro diváky, kteří se dívají na televizi. Hezký večer, usměj se na ně. Ahoj, Pavle, tak já se usmívám na posluchače. Na diváky, na posluchače to nevidí. Na diváky samozřejmě taky, přeju krásný večer. Ano. Budeme si hezky povídat, si myslím. Doufejme. No a abychom si ještě lépe povídali, tak tu máme i Zdeňka Chytru. Ahoj, Zdeňku, já tě taky zdravím. Ahoj, Pavle, zdravím tě a zdravím i tedy diváky. Ano, i diváky, i posluchače, jedeme paralelně, ano. Tak, aby to bylo všem, posluchače, i diváky. Všem tak. Jasný, tak výborně. Tento pořad Středa debaty je třeba je zvláštní tím, že témata, abych si to já ulehčil, protože já už jsem taky starší a už nevím, co pořád vymýšlet, tak abych si to já ulehčil, tak jsem to hodil na naše hosty. To znamená, hosti si přinesou své témata, které si rozvinou, nadnesou, rozvinou, jak říkám, a teď budou spolu o tom debatovat. Případně samozřejmě se můžete připojit i vy, posluchači a diváci. Telefon znáte, pokud ne, tak já se budu snažit dodat na obrazovku, vidím, že tam není, to je zajímavý, no dobře, já ho tam nějak šoupnu, ale jinak ho najdete na našich stránkách, krásně vlevo, informace o vysílání. A jako poslední alternativu vám ho řeknu, aby se ho zapamatujete. 608 12 14 19. Můžete prakticky volat kdykoliv během pořadu. Můžete též psát na náš studiový mail, který si tam taky najdete. Tak, a abychom toho moc, tady, já abych toho moc nenapovídal z kraje, tak dám slovo asi Zdeňkovi Chytrovi, který přijde s velmi závažným tématem, a to už je na tobě, Zdeňku, co si vybereš. Ty jsi totiž říkal mnohem více. Vyber si sám, nadnes, prostě rozviň a dál bude debata pokračovat. Mm-hmm. Tak prosím. Tak já ti děkuji, Pavle, za slovo a já budu pokračovat vlastně v tématu, který teď zpracovávám, řekněme, poslední týdny. A to téma je dění kolem Evropské unie. Určitě si posluchači a diváci pamatují, že před volbami do Evropského parlamentu se všechny politické strany shodly na jedné věci. Ne na programové, ale na jedné zásadní věci. Že jsou nutné změny v Evropské unii, ve fungování Evropské unie. Máme po volbách a toto téma, tyto změny, jako kdyby se rozplynuly jak pára nad hrncem, jak se říká. Je to logický a je to jasný. A to z toho důvodu, že v podstatě, kdo má většinu v Evropském parlamentu, víme, kdo předsedá Evropské komisi, víme také moc dobře. A ten liberálně progresivní směr bohužel bude pokračovat i nadále. Tudíž žádná změna není ve fungování Evropské unie možná. A proto já znovu říkám a já se k tomu hlásím, já jsem, byl jsem a zůstávám i nadále zastáncem Chexitu. Protože to, co se na nás, jak se lidově říká, šítí z Evropské unie, je něco naprosto šíleného. A ono se to dá srovnat, ona je to taková forma, řekněme, socialismu, ale já s tímhle slovem jsem na český poměry opatrnej, protože když
toto slovo vyslovím, tak lidi si představí to, co tu bylo před rokem 89, takže já radši říkám právě, že je to forma, že to není socialismus jako takovej. Ale ty znaky jsou tam jasně daný. V Německu třeba tomu přímo vysloveně říkají socialismus. Tak a jak všichni víte, tak předsedkyní Evropské komise byla zvolena Ursula von der Leyen, německá ministryně, tedy nyní už bývalá ministerstva obrany, ona byla předtím ještě v dalších dvou, na dalších dvou ministerstev. Každým ministerstvem, kterým prošla, tak tam přestala tráva růst. Bundeswehr dokázala v podstatě mu zasadit takovou tu smrtící ránu místo kvalitních zbraní, místo... Ona ho rozložila. Tak, místo zlepšení prostě těchto z těch technických věcí a tak dále. Tak se spíše zasazovala o takzvané genderové kvóty v Bundeswehru a zasazovala se třeba i právě o takové věci, jako jsou těhotenské oděvy nebo těhotenské šaty pro příslušnice německého Bundeswehru a dokonce, to jsem se dozvěděl dneska, dokonce byla i přítomná, když byla nějaká předváděcí akce těch různých modelů. Takže takto Ursula von der Leyen vedla v podstatě Bundeswehr, německý, německou armádu a nyní je tedy komisařskou Evropské komise. Samozřejmě jako kandidátka na tuto pozici i ona tam vstupovala se svým programem, s programem, který má 6 bodů a pozor, tento tady je důležité říct, že tento její program naprosto koresponduje s takzvanou agendou 2030 pro udržitelný rozvoj. Tato agenda obsahuje 17 bodů, já vám to takhle mohu ukázat. Určitě jste to někde už viděli. A já, než se dostaneme k těm jednotlivým bodům a k té zprávě nebo k tomu programu té Ursuly von der Leyen, tak já jenom trošku představím tu agendu pro udržitelný rozvoj. Agenda pro udržitelný rozvoj byla přijata kde jinde než na půdě OSN v roce 2015 a konec konců ona koresponduje i s například globálními pakty, které jsou též z výrobny OSN, ale to je téma trošičku mimo. A k této agendě udržitelného rozvoje se připojila i Česká republika, tedy samozřejmě v rámci OSN, jak jsem říkal. Co důležité je ještě zmínit, že tato agenda byla prezentována nebo přijata stejně tak, jako na začátku bývají většinou takovéto mezinárodní dokumenty, tak byla přijata jako nezávazná, nevymahatelná deklarace politická a my si dneska ukážeme a Na příkladu lithia, jak je to nezávazný, ano? Ano, a předneseme důkazy o tom, že takto, jak rychle a jakým způsobem se z takto nezávazného dokumentu stane dokument naprosto závazný. Já vám přečtu teď teda ty v rychlosti ty body. Pavel už to ukázal na monitoru. Ano. A jedná se tedy o konec chudoby, konec hladu, zdravý a kvalitní život, kvalita vzdělání, rovnost mužů a žen, pitná voda, kanalizace, dostupné a čisté energie, důstojná práce, ekonomický růst, průmyslové inovace, infrastruktura, méně nerovností, udržitelná města a obce, odpovědná výroba a spotřeba, klimatická opatření, život ve vodě, život na souši, mír, spravedlnost a silné instituce a partnerství ke splnění cílů. Já jenom dodám, že ta agenda 2030 pro udržitelný rozvoj je přijímána ve dvou, řekněme,
ve dvou oblastech, a to v oblasti mezinárodní a potom v oblasti národní. Takže těchto 17 bodů by každý stát měl vlastně pomoci plnit na mezinárodní úrovni a měl by i v rámci národní úrovně také vlastně dosažení těchto cílů podpořit. Tak a protože to je celkem takový, řekněme, dlouhý téma a já bych nerad, aby Jirka nám za počítačem třeba usnul, tak Jirko, jenom jestli ty k tomu něco chceš třeba dodat, co jsem neřekl já? Tak já si myslím, že to je velice obšírné téma, který si zaslouží daleko víc času, než to, čemu budeme věnovat my. Já bych jenom doplnil vlastně, že co se týče té Ursuly von der Leyen, já ji trošičku přejmenoval na Ursula von der Leyen, protože to, co ona kázala prostě při tady těchto jejím programu, já jsem to viděl video, bylo tam titulky, já jsem tomu prostě nemohl uvěřit. A prostě tam doslova do písmene to jde ruku v ruce s tím, co už vlastně jsme už tady probírali, jo, co jsme probírali už od roku a říkal, mluvil o tom právě zde nechytra na demonstracích, na besedách, ať už to byl, že jo, byl to Dublin trojka, který se takzvaně převrátil na Dublin čtyřku a to jenom proto, že tam takzvaně vyhrožovali těma sankcema za kvóty, jim se tohle z toho nepodařilo, že ho prosadit, spousta věcí to odmítli, tak prásk přišli s dalšími věcmi, že jo, globální pakty a ono vlastně ten ta agenda 2030, ten pro ten udržitelný rozvoj, ono to je ze vším souvisí, to je tak úzce propletené, že člověk, který se vlastně, já bych řekl, že naprostá většina lidí se v tom absolutně nemá šanci orientovat. Jo? Já jsem právě v tomto směru hrozně rád za Zdenka, protože on tomu dává takovou tu lidskou podobu. Mm-hmm. Každopádně tady k těmhle s těm věcem, co se týče téhle agendy, můžete přiřadit globální pakty, ať už jeden nebo druhý. Můžete k tomu přiřadit Istanbulskou úmluvu, protože ten jejich záměr je jasný. Jim se nepodaří takzvaně něco odhlasovat, že jo, v tom europarlamentu, tak si najdou okamžitě jinou možnou cestičku. Každopádně, a Zdenek vám to může potvrdit, je to, že tyhle věci se plní. To není tak, že jakže je to nezávazné a kde si cosi. Není to pravdou a tyhle věci se plní. Propagaci těmto věcem na našem území dělají neziskové organizace. Mezi nich patří samozřejmě i Milion chvilek. Že jo, jak už je tady zmiňováno to, ty konspirační teorie, jo, pan Soros a peníze ze západu, z Evropské unie a vůbec od dalších a dalších institucí za oceánem, čím tohle já můžu to svoje tvrzení podložit, tak třeba slovy pana Bčkového pornoherce, pana Hulibrka Jakuba Jandy, který tady tenhle ten, jak bych řekl, ten úctihodný člověk na této pozici, což je naprosto neuvěřitelný, který tady nám bude kázat něco o morálních zásadách a podobně a právě třeba ví o udržitelném rozvoji agendě 2030, tak tenhle ten člověk na vlastně takové, možná výkřik do tmy, já nevím, doufám, že se to stane aspoň skutečnosti, kdy pan Andrej Babiš prohlásil, že chce zastavit financování neziskových organizací, že to není průhledné, a pan Jakub Janda mu vzkázal za pomocí Twitteru zprávičku, že víceméně ať si tyhle ty dotace pan Andrej Babiš strčí za klobouk, protože pro něho to jsou drobné. Jo? Tímhle s tím si myslím, že dal jasně najevo, odkud je tenhle ten šmejd sponzorován a ty ostatní neziskové organizace. Takže já jsem se možná takzvaně vzdálil tomu tématu, co říkal Zdenek, ale ono to není pravdou, protože, jak říkám, ono to se vším úzce souvisí. Evropská unie, přesně jak Zdenek řekl, je naprosto nereformovatelná. Zatím stojím já. Já jsem pouze a jenom pro Czechzit. Žádný dohody nejsou možné a zvolení tady téhle z té škatule do čela Evropské unie je toho opět naprosto přesným důkazem. Protože
Není možný, aby ty strany, které jsou rádoby protiimigrační, které to prosazují, které se tak i chovají, ale přitom hnedka budou hlásat, otáčet se, že jo, my už vlastně to euro nám tak nevadí, ale z Evropské unie nemůžeme úplně odejít, ono, že jo, podívejte se na ten Brexit, jaký to jsou problémy, že ty problémy vytváří politici a vytváří je samotné politické strany, to nikoho nezajímá, on ten Brexit je strašně složitý, kdyby bylo na lidech, jak jsem řekl v Českém rozhlase, tak dávno, nebo v České televizi taky, tak kdyby bylo na lidech, tak ten Brexit už dávno proběhl. Tak by tam ani nestoupili. A v České republice prostě tady ty politické strany, jak Zdeněk zmínil, ano, musí opřít reformy, kdesi, cosi, a pára nad hrncem. Přesně, jak Zdenda řekl, najednou se to vypařilo. No protože proč? No protože nemají moc. Nemají šanci, ale to oni samozřejmě před těma volbama nikdy neřeknou, aby prostě byli, oni musí mít tu sílu, oni se do toho zapojí. Ano. No jistě, určitě. A důsledek je tady tohodle, že v komisi bude sedět tady další člověk. Teďka, že jo, se Zdenkem jsme se o tom bavili, uvažuje se o většinovém hlasování. Jo? Místo takzvaně... Já se k tomu dostanu, no. Tak, přesně tak, Zdeněk se k tomu dostane, já to nebudu dál rozvádět. Takže pro mě, jak Zdeněk říká, prostě tyhle věci, co se týče nástupu téhle ženské, plnění agendy 2030, to prostě probíhá i v České republice a ne že ne, ale tady je to takovým ctím, jak já jsem řekl na jedné demonstraci na Moravě ve Vítkově, že je to takzvaně pod rouškou tmy, jo? A to se děje. To se prostě děje. A za pomocí neziskovek my plníme, částečně plníme tyto programy. Jo? Takže bohužel nezávazné deklarace, no to je jedna velká lež. To je jedna velká lež. A ty politické strany, se ještě k tomu takhle vrátím, tak je to, že se máme vrátit před Lisabon, to je výsměch. To je naprostej výsměch. Takže toliko zatím já. Jirko, ty jsi nebyl vůbec daleko od pravdy, protože v té agendě pro udržitelný rozvoj jsou dva body. Jeden je rovnost mužů a žen a druhý je méně nerovnosti. Ta rovnost mužů a žen není o ničem jiném, než o, řekněme, prosazování a protlačování genderového mainstreamingu, genderové ideologie. Přesně tak. Já teď trošku odbočím, já jsem sledoval záznam z té demonstrace, co byla teď tuším v neděli, sluníčkářská demonstrace před Pražským hradem, a hovořil tam bratr Tomia Okamury Hayato, a pan Hayato tam právě mimo jiné zmínil, že, nebo zopakoval, protože ta retorika se pořád opakuje, těchto z těch sluníčkářských a eurohujerských různých uskupení, že je tady samozřejmě vliv Ruska, že jsou tu další skupiny, organizace a tak dále, které jsou z Ruska placení, aby tady ovlivňovali politické dění, ovlivňovali volby a tak dále a tak dále. My to známe. Jirka tento zná ještě líp, protože tím, že se angažuje, nebo tím, že pořádá, ano, například Slovanskou vzájemnost, tak je do této škatulky vlastně těch proruských agentů zařazen. Nicméně, samozřejmě, toto jsou lži a konspirace, který nikdo nikdy nepotvrdil, a za celou dobu, co o tom mluví, tak nepřinesli jeden jediný relevantní důkaz. Na druhou stranu, a teď se vracím k tomu, co si právě říkal, kdo tady ze zahraničí přes finance ovlivňuje jasně politiku a ještě se s tím netají, tak je právě například gender lobby, která je tady velice silná, a LGBT lobby, která je tady velice silná. To se dostávám k tomu bodu 5, rovnost mužů a žen z té agendy pro udržitelný rozvoj. A například gender lobby, kterou u nás tedy nejsilněji prosazuje česká ženská lobby. A nezisková organizace Jsme fair, která prosazuje teďkon ten šílený nesmysl manželství pro všechny.
Ano, což je samozřejmě, řekněme, velice ideologicky nebezpečná věc, tak obě dvě tyto neziskové organizace mají společného nebo společné dárce peněz, nebo jsou financováni ze společných zdrojů. A ty zdroje jsou tři. První zdroj jsou dotace z Evropské unie, druhý zdroj jsou norské fondy a třetím zdrojem je Sorosova Open Society Foundation. Takže tady oni přes vlastně tyto dotace si můžou dovolit samozřejmě zaplatit reklamu, vstupovat do médií a tak dále a tak dále. Takže oni tímto přímo ovlivňují politické dění vlastně v naší republice. Na rozdíl od těch takzvaných proruských aktivistů, u kterých, jak jsem zmínil, nebylo nikdy prokázáno, že by kdy dostali jakoukoliv korunu pocházející z Ruska. Takže to jenom jsem odbočil. Že se pan Ondřej Kundra snažil, seč mu síly stačili, volal jsem neustále do rádia mě a pořád na mě bafal. Tak přiznejte se, kdo vás platí? Kdo vás platí? Že to je Putin, přesně takhle, jo? Takže pozor na to. A když, tak jsem mu řekl, že se přiznávám, teda, ale že chci vědět, že mu to řeknu až v přímém přenosu, tady na Svobodném vysílači, a v žádném případě tam nepůjdu, vidím, proč, nebudu legalizovat pro ruské rádio. Ano, takže takhle oni na to, tak jsem říkal, tak vente nás k vám do České televize, jste tam furt, tak se tam přemluvte, půjdeme tam spolu. No to v žádném případě taky. No tak to je ta demokracie jejich, no. Ne, to je ta předsudečná nenávist. Ano, možná, nebo tak. Možná, že by se o něj mohlo začít zajímat ministerstvo vnitra tak, jako se zajímá o Jirku Černohorského a o mě třeba. Ano. Když už tedy spolek Čes, Svoboda, Respekt uvedli v té zprávě o extremismu z roku 2018. Já se teda teďkon dostanu k tomu gro té problematiky a to je tedy ten dokument Ursuly von der Leyen, tedy nové komisařky nebo nové předsedkyně Evropské komise. A na něm jasně uvidíte, že tento plán, tuto agendu, že v podstatě my budeme donuceni plnit, i když například se nám tam některé body nebudou chtít, jako myslím českému státu, líbit a tak dále a tak dále. To všechno pochopíte. Takže Ursula von der Leyen přišla tedy s programem, který pojmenovala Unie, která si klade vyšší cíle, moje agenda pro Evropu a je vlastně o politických směrech pro příští Evropskou komisi mezi lety 2019 a 2024. Ursula von der Leyen zde bude, nebo zde píše, že bude prosazovat zavedení sjednoceného minimálního platu v Evropské unii, centrálního evropského pojištění v nezaměstnanosti, nebo například také jednotnou evropskou armádu a nebo sjednocenou evropskou jurisdikci. A tady chci jenom podotknout, že Ursula von der Leyen byla zvolená v úterý a hned ve středu Evropská komise vlastně uzákonila ten takzvaný dohled o plnění zákonnosti, což je vlastně dohled nad jurisdikcí členských států Evropské unie. A jejich vlastně 6 bodů, které ona zde vypisuje nebo uvádí, tak naprosto korespondují právě s tou agendou pro udržitelný rozvoj, s tou agendou 2030. A je to tedy zelená dohoda pro Evropu, hospodářství, které pracuje ve prospěch lidí. My se tohle to samozřejmě rozebereme všechno. Evropa připravená na digitální věk, ochrana evropského způsobu života, silnější Evropa ve světě a nový impuls pro evropskou demokracii. A začneme tedy tou ekologií, která je
která je v agendě pro udržitelný rozvoj zmíněná v několika bodech, a to například v bodě pitná voda, kanalizace, dostupné a čisté energie, týká se toho částečně i průmysl, inovace a infrastruktura, odpovědná výroba a spotřeba, ale nejdůležitější bod je samozřejmě klimatická opatření, pak tam můžeme zařadit život ve vodě, život na souši a tak dále. Takže to s tím naprosto koresponduje a co Ursula von der Leyen tedy k ekologii požaduje. Ursula von der Leyen převzala v podstatě agendu strany zelených, liberálních, řekněme, ne anarchistů, ale liberálních radikálů, tak je nazveme správně. A ona tady třeba uvádí, že aby dosáhli tedy cílem stát se prvním klimaticky neutrálním kontinentem na světě, což znamená nulová tolerance CO2, tak navrhne v prvních 100 dnech svého funkčního období zelenou dohodu pro Evropu. A dále k tomu tady uvádí samozřejmě mimo jiné tedy, že já to nechci tady všecko vypichovat, protože je to dlouhý, ale tady, pokud jde o naše cíle pro rok 2030, a to jsme právě u té agendy 2030 pro udržitelný rozvoj, takže ona tady taky uvádí rok 2030, musíme být ještě ambicioznější, přeji si snížit emise do roku 2030 nejméně o 50%. Jako součást zelené dohody pro Evropu předložíme strategii o biologické rozmanitosti a tak dále. A samozřejmě potom tady píše, že podpoříme naše zemědělce novou strategii udržitelné výroby potravin od zemědělce ke spotřebiteli. Co si pod tím pojmem farm to fork představit, nevím, protože jsem se ještě nedostal k tomu to prostudovat, ale 100% to bude zase nějaká bejkárna. Tak, a, ale co je tedy k té ekologii ještě důležitý, tak tady samozřejmě píše, že ona tady má i v některých věcech pravdu, jakože do roku 2050 bude v oceánu více plastů než ryb. A musíme se vážně zamyslet nad tím, jak tento vývoj zvrátit a tak dále. Samozřejmě tento vývoj nechtějí zvrátit ničím jiným, než tím, že my tedy přestaneme vyrábět plasty, nebo plastové lahve, plastová brčka, teďkon je to pěkná, řekněme taková menší aféra v USA, kdy Donald Trump teda řekl dobře a šel hned prodávat brčka z kovu, takže to bylo docela takový vtipný, ale to jenom odbočuju. Ale samozřejmě tento trend toho znečišťování těch oceánů se moc nezmění do té doby a to je gro celý týhletý, řekněme, zelený politiky nebo týhletý politiky týkající se ekologie, že dokud zde nebudou donuceny státy, jako je Indie, vůbec chudý státy třetího světa, pro který, a to zdůrazňuji, je ekologie neuvěřitelně drahá. Neuvěřitelně drahá, dokud tyto země nepřestanou vlastně znečišťovat jako největší původci znečišťování planety, když to řeknu tak jednoduše, tak se nic nestane a Evropa se klidně může vrátit do středověku a ta Evropa stejně, nebo ta ekologie stejně půjde dál do háje. Protože tam hraje ještě jeden fakt v obrovskou roli a to tu, o který žádný politik, ani žádná politická strana nemají vůbec snahu, anebo jestli je to ze strachu hovořit, a to je přelidnění. To je neuvěřitelné přelidnění právě ve zmiňovaných lokalitách, ať už se jedná o Indii, anebo ať už se jedná o Afriku, a ta přelidněnost, ta bude opravdu hrát v budoucnu ještě v dalších problémech obrovskou roli. Ukončím to téma ty ekologie tím, že samozřejmě
každé členské státy Evropské unie by měly přispívat do nějakého fondu, ze kterého by se platily různý projekty a tak dále a tak dále. Samozřejmě teď je na stole tady v Německu i otázka například ceny letenek, protože ty mají být dražší, na ty mají být uvalený takzvaný kerozinový daně. Ty mají být tedy dražší než jízdenky vlakové, aby lidé tedy využívali více vlak a tak dále a tak dále. A do roku 2050 tedy chce Ursula von der Leyen dosáhnout té naprosto nulové tolerance toho CO2, což samozřejmě bude znamenat obrovský, řekněme, úpadek jak v produkci, ve výrobě, tak samozřejmě i potom se to odrazí na životní úrovni všech občanů Evropské unie. Tak a když jsme u té ekologie, tak předám teda zase slovo Jirkovi teďko, aby se k tomu nějakým způsobem vyjádřil, jestli chce. No určitě, ty jsi takzvaně tam řekl, co se týče těch plastů v těch oceánech, tak já bych chtěl jenom zmínit, že vlastně 90% veškerých vlastně tady těch plastů v těch oceánech zapříčinuje pouze, v uvozovkách, pouze 10 řek na světě. Z toho je to 8 řek v Ázii a to je asijský Mekong, řeka Amur, Perlová řeka, řeka Haj, Ganga, Žlutá řeka, Indus a ještě jedna Yangtze Tiang. A co se týče dalších dvou řek, tak ty pochází z Afriky, nebo tečou v Africe, a to je Niger a Nil. Z těchto 10 řek proudí do oceánů a moří, říkám, 90% veškerého plastového odpadu. Protože tyto řeky slouží doslova a do písmene jako třeba pražská spalovna. Tohle mají tyto řeky za účel odvádět veškerý odpad, ale opravdu veškerý odpad z těchto oblastí, těchto řek, z těchto států do moří a oceánu. A Evropská unie, a to samozřejmě není jenom věcí tady slečny Uršuly nebo paní Uršuly, ale i dalších předešlých, že jo? I samozřejmě ten zákon vznikal, když ještě to tam vévodili, jak se jmenoval ten opilec, Junkers a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty nápady ohledně brček, ohledně vidliček, ohledně plastových talířů a kde si cosi, no to je tak něco směšného, že to je neuvěřitelný. Já netvrdím, že není potřeba se na tyhle věci dívat jiným způsobem, určitě jiným způsobem, ale pro mě teda než nějaká brčka a vlastně tady ty talíře a příbory na to jedno použití z těch plastů, tak pro mě daleko větší problém jsou plastové tašky v supermarketech a hypermarketech. Tam bych, já třeba jsem rád za takový, jako je Lidl, jo, který vlastně s tímhle úplně přestal a nekoupíte tam nic jiného než tu papírovou tašku, jo, kterou já když chodím nakupovat, tak vlastně já mám svoje tašky, já už vlastně plastové absolutně nepoužívám a to už více jak přes 2 roky, s tím, že občas si, když třeba zapomenu, tak si koupím tu papírovou, ale po celé Evropě, po celé 28 unie, tak tyhle supermarkety tohle používají. A myslím si, že Česká republika a Slovenská republika v tom je rozhodně vyhlášená. Takže jestliže tady chce někdo něco takového řešit, co se týče plastu v oceánech, tak by se měli zamyslet především nad tím, že ty nehorázný prachy, které se teďka sypou do neziskových organizací, do převážení migrantů, a tak, jak zní jeden z těch bodů, že jo, prostě toho rozvoje a cíle udržitelného, co vlastně paní kandidátka šéfová momentální, ta Uršulka nám sdělila, tak vlastně jeden z jejich bodů, co tam je podle ní třeba zachraňovat lidi na moři, jo, a zlepšovat situaci uprchlíků. Tohle je jeden z jejich bodů, jo, a tam spěje nehorázný prachy.
Takže já bych to viděl tak, aby se ochránilo životní prostředí, jednak zastavit imigrační krizi, přestat tohle podporovat a následně tyto peníze investovat do toho, aby jak u těch řek, v těch státech, jak jsem zmiňoval, se začalo něco dělat s ekologií, ať se dohodnou tady ty státy, že jo, jak mají to ty G21 nebo jak to je G7, já teďka nevím, abych nekecal ten počet, tak aby prostě oni se zaměřili na toto, aby ty peníze šly na ty prospěšné věci. Jo, takže to je to, co paní Uršula chce tady plasty v oceánech. Určitě to nebude tím, že McDonald's začne používat plastová brčka, které se vám po půl hodině v tom nápoji, teda plastová papírová brčka, které se vám v tom nápoji počase rozpustí. Takže tohle řešení určitě není. Řešení je okamžitě třeba, říkám, nějakým způsobem začít pracovat nad tím, aby se odstranili plastové láhve, to je jedna z největších problémů, jo, co se tohoto týče, a začít opravdu od toho velkého a postupovat k tomu malému. A jak jsem řekl, největší problém je těch 10 řek, které jsem vyjmenoval. Jirko, Zdenek dále zmiňoval... Jirko, no? Jestli můžu, já tam takhle šoupnu, krásný obrázek, všimněte si, Svobodný vysílač... CS, krásná ekologická bavlněná taška, můžete zakoupit hezky na našem e-shopu. To jsem to zneužil, co krásně to vysílá. To je skvělá reklama. Ale pozitivně. To je pozitivní. A já teda posluchače a diváky ještě jednou 608 12 14 19 ano. Volejte do studia pro tyto tašky. Takže tohle, co se týče, jak Zdeněk zmiňoval, další jeden z jejich důvodů, tolerance CO2, to je tak něco nehoráznýho, že to je takovej nesmysl, takový blábol, taková nehorázná kravina, která prostě, já nevím, kde se jí to v té její palici vylíhlo, protože jak už víme, tak ona opravdu tam, kam ona vlezla, jak řekl Zdeněk, tak tam stole tráva neroste, jo? Ona tady rozvráčila celou německou armádu, kde jim tam lítali dva vrtulníky, jezdili tři tanky a celé Bundeswehr neměl pomalu ani na boty, protože dělala módní přehlídky genderových oblečků a protěhotný, jo? Takže nevím, kdo jich vtloukl do palice takovou nehoráznou blbost, jakože CO2 nulová tolerance, protože vědci a jsou no to jako... výzkumy, které se nedají víceméně zpochybnit, je to od odborníků a to světoznámých, kdy jasně prokázali, že na naší planetě dřív v minulosti byl daleko vyšší výskyt CO2. A že nejenom pro boha CO2 se podílí na takzvaném oteplování této planety. Jo? A CO2 a tady toto, víte, já mám takovej pocit, že ono to ani tak nesouvisí s tím, že tady chce někdo dělat výborný čistý vzduch, jo. To mě jen tak připomíná jeden animovaný film, krásná pohádka, kde taky pokácel nějaký blázen všechny stromy, tam to měli sumělý hmoty a tam nějaký šikmovokej malej Japončík prodával vzduch těm lidem, jo. Krásná pohádka. Já nespomenu si na ten název, ale já to budu sdílet. No, každopádně CO2 si myslím, že tohle všechno slouží a to je skrz dieselové motory. Je to opět skrz vlastně zamezit lidem co možná nejvíc té svobody, to znamená tady v tomto případě svobody pohybu, protože chcou omezit auta, souvisí to samozřejmě s tou rádoby ekologií. Dneska elektromobily je pro mě naprosto slepá cesta, to vidíme v Norsku, tam se mně hrozně líbijou ty fotografie, kde si dobíjou auta ze svých vlastních domovů, tahají tam prodlužky a já nevím co všechno, protože nemají dostat s tím vývojem toho automobilismu, nejde v ruku v ruce ty dobíjecí stanice, prostě to nestíhají. A za další, my nejsme ani Norsko, ani Island a v České republice se určitě energie nebude vyrábět takzvaně ekologicky a těmi obnovitelnými zdroji, jo? Ale samozřejmě, ať chceme nebo nechceme, budou to právě ty tuhá paliva a na ekologii to můžeme zapomenout, protože pro ty auta někdo bude muset ten proud samozřejmě vyrobit,
že jo, a tím pádem, jak ho budeme vyrábět, jestli to bude teda ekologicky, o tom já silně pochybuju. Každopádně dnešní moderní motory, co se týče dieselů, mají daleko nižší obsah zplodin, než jsou benzínové motory, jo. A to sčítání plus minus elektromobily a dieselové motory, tak dneska dieselové motory auty vychází ekologicky, daleko víc ekologicky, než ty rádoby elektromobily. Takže toliko bych zatím k tomu, co měl Zdeněk zmíněno. Dobře. Říká se, že elektromobil, a ono to asi pravda, má taky výfuk, ale v komínu elektrárny, že? Takže je to úplně, úplně jasný. Tak ta energie na dobíjení těch baterií, těch aut, tak ta musí být někde vyrobená a rozhodně to nepokryjou žádný solární elektrárny nebo ty větrníky. Tam musí být opravdu něco hodně silného. Já se dostávám teda k jejímu druhému bodu, k druhému bodu programu Ursuly von der Leyen, a ten se týče hospodářství, které tedy pracuje ve prospěch lidí. To je jenom v krátkosti. Píše tady, že je Ursula von der Leyen, teda je pyšná na evropské sociální tržní hospodářství, právě to našim ekonomikám umožňuje růst a vytlačuje chudobu a nerovnost a zajišťuje na prvním místě, aby na prvním místě stály sociální spravedlnost a sociální zabezpečení. A k tomu tady dodává, že chce nebo přeorientuje evropský semestr tak, aby se stal nástrojem, který zahrnuje cíle OSN v oblasti udržitelného rozvoje. To je ta agenda 2030, takže vidíte, že ona se o ní vysloveně opírá. Ona ty její kroky vlastně kopíruje. Dále zde píše, že teda bude snažit o další prohlubování hospodářské a měnové unie, což neznamená nic jiného, než že nás budou rychleji a intenzivněji tlačit do přijetí eura. K tomu si dovolím jenom takovou aktuální poznámku, že Deutsche Bank, která vlastně stála jako jeden z hlavních hráčů za ekonomickou krizí v roce 2008, se dnes opět potýká, nebo ne dnes, ale poslední roky se potýká opět s obrovskými finančními problémy, protože je ztrátová. Nepomohlo ani to, že propustili teďkon 18 000 zaměstnanců, zrušili tedy 18 000 pracovních míst a plánuje se tedy teďkon zrušení i 2000 pracovních míst, například u Postbank, poštovní banky, která spadá právě pod Deutsche Bank. A ten vývoj, ty prognózy toho vývoje jsou samozřejmě negativní. Takže můžeme očekávat opět velmi brzo, řekněme, nějaký další zemětřesení právě na finančních trzích, na burze, nevím, já se v ekonomice moc nevyznám, každopádně bude opět brzo průšvih. A ještě, abych se tedy vrátil k tomu hospodářství, tak zde samozřejmě to je velice důležitý bod, o kterém jsem mluvil na začátku, že v průběhu prvních 100 dnů mého mandátu navrhnu právní nástroj k zajištění toho, aby měl každý pracovník v Unii spravedlivou minimální mzdu. A to jsme právě u toho bodu, tedy té minimální mzdy, která by měla být tedy jednotná pro celou Evropskou unii. A je to jeden vlastně z bodů, nebo jedno, řekněme, z takových těch větví, odvětví, které by měly spadat, nebo by měly být centralizovány, tak, aby jsem to řekl srozumitelně. A dále tady potom píše, že musíme více bojovat proti chudobě. Budoucnost Evropy je v rukou mladých lidí a musíme podporovat po celé dětství až do dospělosti. A teď jak ona je chce podporovat? Nás, nebo naše ročníky podporovali tím, a Jirka Černohorský i Pavel si na to určitě vzpomenou, že nám rodiče vtloukali do hlavy. Uč se, vystuduj něco, ať z tebe něco je, ať si najdeš dobrou práci. Najdi si práci, pracuj.
Ano. Ursula von der Leyen, ta to vidí socialističtěji, navrhnu proto evropský systém zajištění dávek v nezaměstnanosti. Ten ochrání naše občany a sníží tlak na veřejné finance v případě vnějších otřesů. No tak vidíš. Takže Ursula von der Leyen chce bojovat proti chudobě mladých lidí sociálními dávkami. No. Tak a teďkon já se tedy zeptám klidně i vás obou, co říkáte na to, že až se tyto dva body zavedou, tedy ta jednotná minimální mzda a ten centrální evropský systém dávek v nezaměstnanosti, jak se těšíte na to, až z vašich pojištění se budou vyplácet sociální dávky třeba nezaměstnaným ve Francii, nebo ve zkrachovalém Řecku, nebo těm našim nově příchozím pracovním silám novým. Tak co vy na to? No, já jdu za chvilku do důchodu. To je mě teda alibistická odpověď. To je neskutečný. Já to udělám jednoduše. Budeš taky. Prostě já jsem občan v odporu. Mm-hmm. Co se, jakmile někdo přijme euro, tak já přestávám platit veškeré, ale naprosto veškeré věci, co se týče odvodů do tohoto státu. Přestanu. Protože já nebudu podporovat žádnou verbež. Přesně jak Zdenek řekl, můj dědeček, moji rodiče, Jirko, uč se, je to potřeba, tohle z toho dobře, ono ti to tak moc nejde, ale půjdeš na učňák, tam se musíš dobře učit, je potřeba, abys řemeslu rozuměl. A vnutili mě, když se mě nechtělo, takzvaně met a bit, že jo, něco se povedlo, tak jsem byl takzvaně odměněn, když se to nepovedlo, tak se nepovedly odměny. Takže já jsem měl motivaci, mě dědeček vysvětloval, učil mě tyhle věci, co je potřeba do života. Já vím, já znám hodnotu peněz, když vlastně peníze jsou dneska jenom omalovánky, takže já prostě vím, jak se k tomuhle z tomu postavím. Já prostě říkám, pokud tento stát přijme tyhle ty věci, naplní agendu 2030, tady téhle z té kozy rózy a všech těch chytrolínů z těch žlutých 28 hvězdám, tak pokud tohle se stane skutečností, tak já říkám, já přestávám vlastně úplně rezignuju na tyhle ty věci a já nebudu podporovat ani tady tuhle tu mládež z Pirátů, která si myslí, že jak jsou, asi viděli ty pohádky, jak létají ty pečený holuby do úst zadarmo, protože oni místo toho, aby něco dělali pořádného, tak se akorát tak prezentují právě v neziskových organizacích, že jo, tamhle jezdijou do státu Beneluxu a v jednu hodinu odpoledne tam ukazují, jak je tam bezpečno. Takže tyhle ty lidi já nebudu podporovat. Nebudu podporovat ani i rádoby uprchlíky. Ty rádoby uprchlíky. Ode mě nikdo neuvidí ani korunu. Tečka. Jo, takže asi já jenom... Pardon, já jenom k tomu ještě dodám takovou poznámku, že my jsme jedna z evropských zemí se nejnižší nezaměstnaností a samozřejmě my, pokud bychom měli na tu nezaměstnanost čerpat nějaký dávky, tak v podstatě bychom nevyčerpali skoro nic a většinově bychom spíš teda odváděli a dotovali právě nezaměstnané v těch jiných členských státech, například v těch, které jsem jmenoval. Takže to jenom ještě k tomu doplním. No, tady na tohle já navážu, co se týče, jak Zdenek jmenoval tu ekonomiku a průmysl a rozvoj a hospodářství a tenhle rozvoj, tak jen tak mimochodem zadluženost států Evropské unie stále vlastně jakoby roste, jo. To já nevím, někdy v těch 90. letech mělo ty státy měly nějakých 60% toho hrubého domácího produktu, toho HDP, jo. A dneska se průměr těch evropských států pohybuje někde kolem, mám pocit, 82%. 82% a ty maastrichtská kritéria, tak ty dneska už, řekl bych, nadpoloviční většina těch států neplní.
A já nevím, jestli teďka posluchači a diváci zaznamenali, ale Francie dohání, teda ona ještě k tomu má docela daleko, ale dohání docela úspěšně Itálii. Jo? Ne, Itálie, ne, já tě opravím, ona ji nedohání, ona ji předeběhla a Francie se stala nejzadluženějším státem v celé Evropské unii. Ano. No prosím. Já jsem někde viděl tabulku, že to DP, že to HDP Itálie nějaké 130%, Francie měla 98%, že to držela těsně pod tou stovkou, jako jo. A následovalo Španělsko, Řecko samozřejmě tam není co řešit, ale to je přesně to, co Zdenek nakousl. Na tohle my všechno, díky tady těmhle s těm jejich té Uršuli, to, co se jí samozřejmě nezrodilo jenom v té její gebení, ale v těch chytrácích, na to my doplatíme. Pokud se stane ta šílenost a my opravdu za nějakých, nevím jakých podmínek, my budeme, přijmeme euro a zničíme svoji vlastní korunu, svoji měnu, tak já říkám, já od tohohle všeho dávám tady prostě ruce pryč a mě od tomhle státu už prostě nikdo neuvidí ani korunu, protože to bude naprostá katastrofa. Itálie dneska brečí. Dneska brečí díky tomu, že přijali euro, jaký oni mají obrovský dluh. Jaký mají obrovský dluh. Slovensku stoupl taky rapidně dluh díky tomu, že přijali euro. Co se týče Slovenska, tak já jsem byl přesně v to období toho, oni to přijali 2007, myslím si, že ano, že 2007 přijmuli, nebo 8, teď abych nekecal, přijmuli euro. Já jsem byl zrovna, jsem pracoval na Slovensku, nedaleko Bratislavy, a tak můžu potvrdit, co se tam odehrálo vlastně ze dne na den. Potraviny tam prostě v přepočtu stouply o 10, 15, ale některé výrobky o 20%. A jestli si někdo myslí, že v České republice se toto vyhne a že my na tom budeme lépe, no jistě s tou uzákoněnou minimální mzdou, kdy my máme jednu, máme myslím čtvrtou nejnižší hodinovou mzdu v Evropské unii, pro boha. Jo? Takže divme se tomu, že my tady nemáme lidi, kteří by pracovali na těch pozicích, které potřebujeme, i že máme tu nízkou nezaměstnanost, protože ať se podíváte do kterýhokoliv oboru, tak naši lidé jdou na západ, jdou pracovat do Rakouska, do Německa, Anglie, prostě do těchto států, protože za stejnou práci a někdy i za nižší hodinovou měsíční práci obdrží mnohonásobně větší peníze. Takže divme se dneska, že jdete k lékaři a mě obsluhuje nějakej fekete. Jo? Takže tohle z toho třeba jsou naši lékaři, kteří, nedivím se jim, za ty peníze tady opravdu nechcou být a většinou, co tady zůstávají, jsou srdcaři, kteří milují tuto zem, milují svoje povolání a opravdu jsou, jak říkám, jsou to srdcaři. Takže hospodářství, my patříme na západ, jak řvali všichni ty lídři těch tradičních demokratických stran, jak my patříme na západ. Já nevím, bych upozornil na takové video, že Zdeňku, pana Ševčíka, ekonoma, který oponoval, když byla prezidentská volba, to video je úplně nádherný, ukazoval tam grafy, tabulky, všechno podložené fakticky, jak my patříme na západ. Kamže to chceme směřovat? Do pekel? A to doslova a do písmene. My se chceme vyrovnávat čemu? Francii? My se chceme srovnat s Francií? No tak, to se na mě nezlobte, to dneska může vyslovit jenom naprostý idiot. Kam teda patříme, Jirko? Kam patříme? My jsme srdce Evropy. My jsme Česká republika, potažmo já jsem se narodil jako Čechoslovák, cítím se jako Čechoslovák a jako Čechoslovák zemřu. My patříme do středu Evropy, my jsme srdcem Evropy, my jsme Slované, takže střed Evropy a východ. To je naše krev, tam jsou naše kořeny, tohle jsme my na západ, pro boha, co bychom tam dělali. My nejsme žádní Germáni,
Ne, my jsme Slované, my jsme srdeční, my jsme přátelští, my to máme nastavený prostě jinak. Takže ano, říkám, já jsem to taky, když jsem ještě kandidoval za ANS, tak jsem řekl, ANS a oni mají to v programu, my jsme vlastně ANS podporuje a já jsem s tím souhlasil, politiku všech azimutů, že opravdu Evropa musí být silnou. A bylo by úžasný, kdyby se opravdu stala vlastně Evropa tak, jak oni si to sice plánují v tom šíleným způsobem, já to vidím v samostatnosti těch evropských jednotlivých a suverénních států, prostě ze svojí měnou, euro klidně ať zůstane, obchodovatelná měna, prostě ať to zůstane, ale ať má každý stát tu svoji měnu a ať ten kurz tam prostě funguje, ale ne tenhle ten stav. Takže mít, tak jak byla dřív Varšavská smlouva, mít evropskou armádu, ale ať má každý svou, ať to spolupracuje, ale ne, že budeme tady odvislí od jednoho státu a ten nám bude všechno nakazovat. Takže kdyby se Evropa na spolupráci tady tohle stala takovým subjektem mezi Amerikou a Ruskem, no byl by to podle mě ideální stát, co se týče politiky. Takže ale žádnej západ nebo jenom zase východ, ne. Co se týče tohodle, tak politicky já si myslím, že tak, jak jsem říkal, by to bylo ideální. Co se týče našich rodů, našich kořenů, tak my na západ rozhodně nepatříme. My jsme Slované, vždycky jsme s nimi byli a to se nedá změnit. Rozhodně, no i když on se toto někdo pokouší, že jo, tady tím multikulturalismem, to je další strašná prasárna. Ale takhle já se na to prostě dívám. Ano, to je to, když řekneš takovým tím renomovaným ekonomům a těm politikům řeknou, ale kdyby to tak zůstalo a nepřišly sem ty západní banky, tak jsme tu dneska neměli vůbec nic, protože oni nás všechny zachránili. Toto je ano. Jejich mantra, kterou oni stále a stále povídají dokola a dokola. Hele, po co se týče financí, tak to bychom se zase mohli bavit na dlouho a dlouho, protože lidé věří naprostým bludům, co se peněz týče. Dneska, že jo, tady se už všechno odvíjí od toho, ať se bavíme o Fedu, ať se bavíme o zlatém standardu, o těchhle z těch věcí, to je všechno pryč. Dneska se peníze tisknou a Zdeněk může sám říct, jaký nadlimitní peněžní, jak bych to řekl, ty hodnoty státy tiskly, co se týče euro. Ano. Jo? Takže dneska peníze se netvoří přece prací. Dneska nějaký, jak se to říká, když se peníze devalvují, ježišmarja, já si teďka nemůžu, inflace, jo, inflace, deflace, ježiši Kriste, teď já na to nemusím být ekonom, abych pochopil, že je to všechno jedna velká lež. Protože jestliže, a to taky zmínil, je to nějaký pátek Zdeněk, že Merkel, tahle baba, rozdává peníze imigrantům na karty zadarmo, posílá 40-50 tisíc měsíčně. Takže, a tím podporují růst ekonomiky. No ty kráso, tohle ona sama řekla. Ekonomiky ne, HDP. Jirko, ano, HDP leze nahoru, samozřejmě, to je logický, ano. Ale tady je vidět, jak je HDP naprosto nesmyslný údaj. O ničem nevypovídající. Panové, já bych doporučil vrazit tam jednu pro evropskou písničku, tam hodím jednu. A pak budeme pokračovat dál v této zajímavé debatě. Ještě vás upozorňuji, telefon do studia 608 12 14 19. Samozřejmě můžete volat a především v té druhé půlce je doporučeno volat. Doufám, že mi jde telefon, protože zatím nikdo nevolal. No, vypadá to, že jo. Divím se tomu, ale asi málo nadáváte, pánové. Tak je třeba přitvrdit, potom se ozvou takový ty... Abyste, že je to ještě docela korektní, co se dobře, mě samozřejmě. Hele, tak. Já ukážu politickou příručku novou a to uvidíš, to se ti telefony netrhnou. Dobře, takže za chviličku. Ano, teď tam dáme od Jorka tu proevropskou písničku krásnou, takže poslouchejte. Tak to, jedem. Kdyby dnes Masaryk žil,
separatistou by byl. Československo by nikdy nezaložil. Od Bruselu do exilu před vládou Saturnu odjel by. Kdyby dnes Karel Čapek žil, sloky by tvrdě narazil. Určitě by si kádrový profil pokazil. Věštíš válku, ty pisálku, hlavu rovně drž na špalku, nevhodné, abys žil. Kdyby dnes mistr Jan Hus žil, pravdu by neprosadil. Český rozhlas by jeho bludy vyvrátil. Kdo rád střádá, ohne záda, prodá zem a cizí vláda zařídí, aby se zelehnil. Kdo rád střádá, ohne záda, prodá i zem a cizí vláda zajistí, abys nezlobil. Kdyby dnes Karel IV. Žil, před nikým by se nehrbil. Kdyby dnes Přemyslovec žil, hranici by ochránil. Kdyby dnes Josef Švejk žil, už by si nezapálil. Kdyby dnes Karolína Světlá žila, slzo jak olovo do tváře by se jí vlila. A jsme tu po krásné písnici, kterou zpívá Jorek. Do dneška nevím, kdo to je taky takový... Já ho znám. Jo, víš, kdo to je konkrétně? Já jeho jméno samozřejmě neprozradím, ani jeho identitu, ale my jsme se spolu jednou bavili, měl takový návrh, ale z toho nějak sešlo. Ale to nevadí, jinak on dělá velice záslužnou práci. Já jsem přišel jsem teda až po tom, co to skončilo, ale říkám, nebudu prozrazovat, ale dobře, dělá opravdu velice záslužnou práci. On nechtěl, abychom prozradili, protože to nemuselo být dobré v jeho zaměstnání současném, protože, jak dobře víme, demokracie, ani zaručená práva, ani zaručená svoboda slova tady zdaleka již nejsou a tady se to jasně ukazuje. Tady k téhle můžu? Bych tady k té písničce... jednu takovou, mně se hrozně, je to jedna z písniček, který se mně líbí od Tomáše Ortela a jsou to Ideje a ten text je, já to přečtu, jako báseň, takže je to už pár let, co jako malej poslouchal jsem Kryla. Je to už pár let, moje máma tenkrát okna zatemnila. Ano. Je to už pár let a já se divil, jsem se stejně jako dneska. Je to už pár let, co byla zakázaná první jeho deska. Ten text bych doporučoval lidem si najít. Jo? Říkám, je to skladba od Tomáše Ortela, jmenuje se Ideje. A opravdu to je jako, to je jak přes kopírák. Ta doba se nám, vážení přátelé, posluchači, diváci, ona se nám vrátila. A těžce, jako ta písnička, jak zpíval teďka Jorek. Jorek, ano. Tak to, o čem mluví Tomáš Ortel, ale i
jak on se jmenuje, Ďurica. Ano. K naši kamarádi z kapely Bordeaux a jsou to další a další. Prostě svoboda slova, svoboda projevu, demokracie. Demokracie vůbec nikdy neexistovala, to je zaprvé naprostý nesmysl, to je blábol. A svoboda, tak ta byla čím dál tím víc oklešťována od toho 89. od té textilní revoluce. Takže tolik jenom k té písničce. No, možná bychom se mohli teda zeptat, jaký na to má názor Zdeněk Chytra. Proč to tak je? Jak je možný, že ta doba se nám opět vrátila a že se dějou stejné věci? Kdo za to může? Přece, já nevím, Zdenku, jak to vidíš? Na to je úplně jednoduchá odpověď. Za prvé, na vině jsou sami voliči politických stran, protože ti většina z nich, drtivá většina, a to se nebavím jenom o České republice, se o politiku nezajímá a k volba a spousta těch lidí, kteří jdou k těm urnám, tak se rozhodují vlastně jenom na základě předvolebních slibů, kdy trošku tu politiku sledují. A samozřejmě lidi si nezvykli a vlastně žádný systém je to ani nenaučil k tomu, aby si vlastně politiky a politické strany prověřovaly. Druhý problém nebo druhý důvod je ten, že i když uměle, což se neříká, tak vlastně vzrostla od toho 89. roku většině lidem životní úroveň. A lidi si tak říkajíc labužírujou. Oni už ale nevědí nebo nechtějí vědět, že je to všechno umělý a že je to všechno na dluh. A že to tato jejich pohádka jednoho krásného dne může, jak se říká, lusknutím prstu skončit. A my už tady máme náznaky, jak jsem mluvil v souvislosti například s tou Deutsche Bank. To je druhá věc. A třetí věc je ta, že se samozřejmě k moci chopili socialisti. Což je prostě fakt. A spolu teda s liberálníma progresivistama. Takže bohužel lidi si nechají, nebo lidi věří těm, řekněme, pěkným vizionářským předpovědím nebo slovům nebo projevům těch politiků, ale už se nezajímají o to, co stojí za pozadím a jaký to bude mít ty důsledky. Takže to je všechno, co bych tomu řekl. Jako tam nic jiného v tom nehledám. Já zkusím trochu oponovat, protože ty jsi říkal, že v první řadě, že za to můžou voliči. Ale tady se vrátila doba, která tu byla, anebo praktiky, které tu byly za minulého režimu. A tenkrát ty volby probíhaly trochu jinak než dneska. Přesto výsledek je stejný. Ten druhý bod, co jsi říkal, teď už nevím, ale to je taky velmi podobný, to je prakticky to samé taky. Přesto se ta doba vrátila znova. Takže to je docela zvláštní. Pavle, tohle to, co se dneska děje, tak to se neděje v Evropě poprvé. Přesně tyhle ty věci, neuvěřitelná zadluženost Evropy, nafouknutá ekonomika, pro vlastně nadřazování různých menšin nad většinu nebo nad většinovou společnost, ať jsem přesnější. To už tady socialisti prováděli před vlastně nástupem Hitlera k moci. To byla Weimarská říše 20. 30. léta. A samozřejmě skončilo to tím, ty postupy byly úplně stejný. Ta doba byla úplně stejná, akorát dneska díky těm technologiím a tím, že jsme jako pokročili trošku dopředu, tak tam samozřejmě dneska je to takový vyšperkovanější o to, ale ten postup,
ty postupy jsou prostě totožný. Zdenku, ale my porovnáváme dobu před 89. A to bylo trochu přece jenom. Já se k tomu dostanu, protože ano? Aby si pochopil dnešní dobu, tak se musíš vrátit takhle daleko dozadu. A já tím chci jenom říct, že vlastně poslední tečkou nebo ránou tomuhle tomu, protože to byl taky liberálně progresivní systém, tak byla samozřejmě finanční krize, kdy prostě zkrachovaly burzy a tak dále. A co je důležitý, nám se sem k té moci, jak jsem říkal, ty socialisti opět vrátili. A stejně tak, jako v roce 1925, kdy sociální demokrati německý ve svém heidelberském usnesení hovořili o Spojených státech evropských, tak vidíš, že i dnes je to znova tady. A to, že vlastně od 89. roku do, řekněme, ještě doby před pár lety, tady nebyla taková cenzura, nebyly tady, řekněme, dneska už můžeme říct, i politicky pronásledovaní lidé, média omezována a tak dále, tak když si mě z logiky věci vyplývá to, že oni nejdřív potřebovali ty státy naprosto vycucat, naprosto si je podmanit a v podstatě to dokončit tímhle s tím, řekněme, plánem, který my teď tady v podstatě spolu probíráme. Jo? A jinak, co se týče například genderové ideologie nebo multikulturalismu, tak tady my všichni přece víme, že to není taky výmysl dnešní doby. Jo? Dnes o tom veřejnost hovoří, ale to protlačování a prosazování bylo pozvolný, postupný, neveřejný, aby se o tom veřejně nediskutovalo. A samozřejmě genderová ideologie, co jsem zaznamenal první zmínky někdy od konce nebo druhé poloviny 60. let, že už to měli v podstatě jako téma na úrovni to, co bylo před Evropskou unií, myslím, že Evropský společenství, nebo tak nějak se to jmenovalo. EHS, ano. Evropské hospodářské společenství. Ale tam ty leta, ty, co mluvíš, 60. to byl patrně ten počátek hippies a podobně. Tam byly taky takové genderové zajímavé záležitosti, když tam se to hodně stoubilo s drogama a podobně, ale budiš, no. Byly to 60. léta, to je pravda. No dobře, to byla taková vsuvka jenom. Pokud teda Jirko, tomu něco chceš taky ty říci, můžeš, jinak se dáme asi do jiných tématů zase, ne? Já bych, jedině, co bych se tady jako teďka jste zmínili, co se týče toho genderu, tak prostě my jsme zaspali dobu, protože tahle věc, ona tady už opravdu je minimálně těch 30 let. Já jsem tohle třeba opravdu jsem to netušil. Je to vlastně i jakoby moje, ne jakoby, ona to je moje chyba, protože přesně jak Zdenek zmínil, dneska ty lidi se o tu politiku nezajímají, já jsem se o ní taky nezajímal. Je to, a to je tou chybou a i já jsem vlastně ta příčina, proč se ta politika dneska nachází v tom našem státě, jak se nachází. Nezajímal jsem se. A vlastně důsledky tohohle z toho sklízíme dneska. Gender je společně s touto ideologie. To nemá nic společného s nějakýma dobromyšlenkama na větší spravedlnost, ať už sociální, nebo mezi jednotlivýma skupinama, jako jsou že my heterosexuálové a homosexuálové. Já bych řekl, že dneska ta doba, že ta nenávist, jak se říká, tak je to je vůbec největší zloba, největší nenávist této společnosti za posledních 30 let, která se vlastně vnesla mezi tyto dvě skupiny. Jo? Já jsem nikdy nepociťoval od těch lidí takovou zlobu vůči homosexuálům, lesbám, protože lesbičky se prej neříká, to mě řekla jedna feministická biomatka. Jo. Takže lesbičky ne, lesbičky je zesměšňování, takže lesby.
ta nenávist tady nikdy taková nebyla. Já jsem, pane Bože, já mám přátelé, Zdeněk je jeden z mých nejlepších přátel, je homosexuál, mám další tyto lidé, prostě já jsem v Brně jsem měl kamarádky, ty si ze mě vystřelili, udělali si ze mě legraci, pozvali mě do gay klubu, prostě já jsem to bral jako legraci, nikomu jsem tam do toho nevyhrožoval, neurážel se, nikoho jsem nenáviděl. Prostě to, co se dneska děje za pomoci téhle ideologie, za pomoci manželství pro všechno a nejvíc právě na tom má podíl ta gender ideologie, je naprosto katastrofální. To rozkládá společnost. Jakoukoliv společnost, ať tu většinovou nebo tu menšinovou, žene nás to proti sobě. Manželství pro všechno, jak už řekl Zdeněk, je to s tou agendou 2030, to souvisí, to je prvek, který naprosto má za základ rozložit tradiční rodinu. Mm-hmm. Já v tomhle vidím obrovské nebezpečí. A tady bych doporučil posluchačům a divákům na tom internetu si vyhledat článek 12 Istanbulské úmluvy, která hovoří, taky jsme to už zmínili, předsudečnou nenávist. A tam se hovoří o předsudcích, co se týče našich tradic, kultury, vlastně mezi mužem a ženou. Jo? To jsou všechno vlastně už dneska předsudky. To je prostě strašné. Takže toliko k tomu genderu, protože abych pravdu řekl, mě se ani o tom moc mluvit nechce, já jsem z toho strašně znechucený. Vidím v tom obrovský nebezpečí a jak říkám, je to naše vina. Je to naše vina, protože my se nezajímáme, jenom klikáme na Facebooku, tady se plácáme po zádech, jak jsme skvělí a kde si co si a politici to za nás vyřeší. Místo toho, a to zase zmínil Zdeněk, aktivní občanství. Jestliže chceme, já na volby mám jasný náhled, já prostě tvrdím, volby jsou zbytečné za současného systému, jak to je nastaven, protože ať už volíte kohokoliv, ať si to i Zdeněk, jak říkal, že si lidi to prověří, ověří, tak je to stejně, ono se zhasne a v tu ranu máte TOP 09 v poslanecké sněmovně, ono stačí zhasnout. Ono se nám zhaslo teďka při evropských volbách, jen tak mimochodem, já nevím, jestli voliči v České republice vůbec tuší, že jsme jediná země, která měla volby 2 dny, jo? Které jsou netransparentní, doslova do písmene, protože vy si nemůžete ověřit, jestli ten váš hlas opravdu přišel té politické straně, kterou jste opravdu vyvolili. Vy si to nemůžete ověřit. A notabene po 2 dnech, kdy opět se vypl prout, tak sčítání, kdy bylo sečteno naprostá většina, nebo sčítání byly ukončeny v nedělu ve 22 hodin, tak se ty výsledky zveřejnily až za dalších více jak 24 hodin tady po tomhle tom sčítání. A mě tady chce někdo tvrdit něco o svobodných a demokratických a poctivých volbách. To jste se zbláznili? Vy tomu chcete věřit? Jako volby, aby fungovaly, aby to mělo smysl, tak ty lidé, Zdeněk má pravdu v tom, že je problém, že se lidé nezajímají o ty strany jako v důsledku, že nejdou do minulosti, do historie, ale do minulosti, protože máme krásné slovo, minulost. Takže do minulosti těch stran oni nejdou, nezajímají se. Oni si přečtou ty stupidní keci na billboardech, to jim úplně stačí, koupí si Blesk, podívají se na Českou televizi a mají utvořený názor a Piráti jsou nejlepší. Ty kráso, viděli jste tu, co se dostalo do toho Evropského parlamentu, ať už někdo vymyslí syntetickou superdrogu, já bych musel být naprosto nekorektně vulgární, abych pro tuto dámu měl slušné pojmenování. To je neuvěřitelné a lidi tohle volí. Takže chcou lidé, aby měli volby smysl. Jediný programů, který smysl má, nebo byl prosazován v tom účelu, je program SPD, že jo, přímá demokracie. Ale tak nějak zapomněli říct ty vrchní, že jo, prostě, že to neprosadí, nikdy to tady nebude. Za současného systému nemají šanci. Takže jakým způsobem ty volby udělat? No jednoduše.
chcete tady mít přímou demokracii, tak zvedněte ty vaše líny prdele, zvedněte je od těch televiz, z obýváků, ze židel, z kuchyní, z hospod a laskavě přijďte ten program podpořit svojí vlastní osobou v generální stávce. Aby se něco, aspoň něco hnulo k nějakému kupředu. Ale i za toho stavu, když by se to povedlo, tak to není úplné řešení. Musí přijít úplně jiný systém, protože liberální demokracie, to je jeden velký blábol. Takže řešení není jednoduché. A jak Zdenek řekl, a já s tímhle určitě souhlasím, je to v nás lidech. My si za to můžeme sami. Mm-hmm. A já musím dodat, že právě v této chvíli možná by bylo dobré, abychom se koukli na jiné téma. Myslím, že jsi s tím přišel, Jirko, ale já stejně dám slovo teďko Zdenkovi, protože on má určitě slovo, určitě teďko je na řadě. A já bych tam dal právě ten pojem předsudečná nenávist, protože to je taková sviňárna, je po 10. hodině, můžeme to říci, taková sviňárna, že to prostě vůbec, to jsem nezažil ještě nikdy ve svém dlouhém 60-letém životě. Nicméně, ano. Tady možná by bylo dobrý právě upozornit na to, že tak, jak je to formulovaný, jak jsem tak na to tak zběžně koukal, co to vlastně znamená, tak možná by bylo dobrý okamžitě to obrátit proti tým našim dnešním současným různým mainstreamům a podobně a politikům, kteří se přesně toho dopouští, co oni tady říkají, že to je předsudečná nenávist. A právě to bych chtěl dát slovo Zdenkovi, který k tomu určitě něco řekne. Takže Zdenku, prosím. Pavle, díky za slovo. Já, jestli mi to dovolíš, tak já jenom ve 3-4 větách teda uzavřu to téma tý von der Leyenový, protože tím krásně navážu právě na tu předsudečnou nenávist. Jo? Ano, dobře. Tak ještě tedy k tomu jejímu programu, tak samozřejmě tý von der Leyenový nestačilo prosazování genderových kvót v Bundeswehru, v armádě německé, takže ona už to má jako program pro celou Evropskou unii. Dále tady má prosazení ratifikace Istanbulské úmluvy Evropskou unii a pokud by se toto nepodařilo, tak chce vydat nebo nechat vydat směrnice, které vlastně budou ty body, ty Istanbulské úmluvy kopírovat. Dále o tom jsem mluvil na začátku, ale velice nebezpečnou věc a ona vrací na stůl znovu Dublinské úmluvy a znovu se tady bude zasazovat o to, aby byly reformovány. A samozřejmě tady hovoří o solidárním sdílení zodpovědnosti, což není nic jiného, nebo nebylo doteďka nic jiného v těch migračních různých dokumentech a smlouvách, než povinné kvóty. Co je ale důležitý ještě, Pavle, a k tomu jsem se chtěl dostat, to je vlastně nejdůležitější její bod, který nejvíc souvisí právě s touhle agendou, a to je její vyjádření, kde ona, a teď ji budu citovat, protože to je něco naprosto skandálního, chtěla bych, aby Evropa měla komplexní strategii pro Afriku, našeho blízkého souseda a našeho nejpřirozenějšího partnera. Jo, nejpřirozenějšího partnera. A ona tady samozřejmě píše, že Afrika je kontinent plný příležitostí a potenciálu ke spolupráci a podnikání, stane se domovem nejmladší, nejrychleji rostoucí střední třídy na světě. Jejíž soukromá spotřeba by měla podle očekávání dosáhnout do roku 2025 hodnoty 2 bilionů eur. Tak a teďkon vám prozradím jakým, nebo co se zatím skrývá. Ono totiž to,
tahle ta skvělá agenda pro udržitelný rozvoj hovoří přímo i o takzvaném vyrovnání sociálních podmínek u Evropanů a u Afričanů na stejnou úroveň. To znamená, že Afričan by do roku 2030 měl mít stejnou životní úroveň jako třeba Čech, jo? Nebo Evropan. A to nehrozí. Všimně si, že v Evropské unii to mělo být taky tak. Jsme tam už 20 let a nemáme stejnou životní úroveň. To nehrozí, to jsou jenom takové kecičky. Ale pozor, pozor, Pavle. Oni tím, co jsem ti tady četl, tím tou centralizací, že chtějí centralizovat ty sociální dávky, že chtějí centralizovat, nebo že chtějí zavádět tu minimální mzdu evropskou a tak dále, tak tím oni v podstatě teďkon najeli na ten plán toho vyrovnávání té Evropské unie. A oni nezůstanou jenom u Evropy. Oni, jak vidíš, tak ta Lyonová zachází i právě do té Afriky. A oni to opravdu udělají. Evropa neuvěřitelně schudne. Mm-hmm. No to jo. Tak a teď tam Zdeněk vypad. Patrně. No, nezbývá, než aby si Jirko převzal jeho slova. Já se zkusím mezi tím s ním spojit znova, jestli to půjde. Jo, určitě. Ale Zdeněk vypad, takže bohužel. No, takže zkus mluvit chvilku a já se zkusím nějak s ním spojit. To, co mluvil Zdeněk, tak a ty jsi to vlastně taky víceméně zhodnotil, že je to nesmysl. z logiky věci. Představme si teda, že tady opravdu chce někdo prosadit to, že vlastně právo na všechno, jako co se týče to, co má Evropa, Evropán bude mít Afričan. Existují mapy, kde jsou jasně zase zdokumentované, zase to nejsou nějaké předsudečné nesmysly, ale jsou zdokumentované, jaké IQ má který národ. A je to vidět právě i za pomoci té Afriky, takové té mapky. Ahoj Zdenečku, jsme rádi, že vidíme. Už je zpátky. Takže co se týče nějaké rovnoprávnosti na vzdělání, na práci, na mzdu, v tomhle spravedlivý systém, pro Boha jak? Vždyť i v našich národech jsou pro Boha rozdíly takové, že prostě každý máme, jak já říkám, od těch sudiček jsme dostali něco, nemáme každý nadělený úplně to stejný. Takže prostě někdo je inteligentnější, někdo je chytřejší, někdo je tvořivější, někdo má víc tu invenci a tak dále a tak dále. Takže někdo bude tvořit v uměleckém směru, někdo bude vyučovat, někdo bude ten chirurg, někdo bude letecký mechanik, někdo bude atomový fyzik. A pro Boha, jak tohle chce někdo splácat dohromady? To je přesně jako to, že tady někdo bude vykládat, že vlastně ten multikulturalismus je úplně úžasný a všichni mají právo na všechno. Ano. A přitom si neuvědomují, že vlastně ta jedinečnost je to, co tvoří tento svět pro Boha. A ne nějaký spatlaný nesmysl dohromady. Jo? Takže máme zpátky Zdenečka, takže já bych mu předal slovo a může dokončit svoji myšlenku. Ano, děkuju. Jo, děkuju. Já teda v podstatě jsem tady jenom chtěl upozornit na to, že my se budeme podílet na neuvěřitelných finančních odvodech právě pro Afriku a ty postupy, ty my můžeme vyčíst z globálního paktu pro migraci. Zinku, protože... já tě jenom přeruším, jsi nějaký najednou hrozně slaboučkej zvukový. Fakt? Tak, teď už to je. Já lepší. Ho slyším normálně. No, protože jsem ho přidal úplně hodně moc, takže ještě jednou, prosím. Jo, takže já to jenom zopakuju v rychlosti. My se můžeme o těch takzvaných investičních plánech, o té, řekněme, přesunu nějaký ty výroby a já nevím čeho všeho, dočíst v globálním paktu o migraci, který jsme teda my nepřijali, ale tam se i dočteme, že na toto by měly být právě vyčlenovány obrovské finanční prostředky tím, že v podstatě se tam my podpoříme jako Evropská unie v Africe podnikání, a v podstatě na tom vydělají obě strany.
což je samozřejmě nesmysl, protože to bude stát takový neuvěřitelný prostředky všechno, že lidi to zaplatí vlastně ze svých daní. To je jasné. Sedni už si zase rovně, protože já už jsem zjistil, čím to bylo, takže aby si vypadal v televizi naprosto důstojně a nehrbil si se u toho mikrofonu. Jo. Tak prosím. Jo, dobře. takže to jsem chtěl jenom k té Africe. A oni ten plán, protože je součástí agendy 2030, tak oni ten plán vlastně sjednotit tu sociální úroveň nebo vyrovnat tu sociální úroveň, oni ho prostě uskuteční, oni ho prostě udělají. To je bezesporu jasný. V Evropském parlamentu ani v celé Evropské unii není žádná síla momentálně, která by těmto liberálně progresivistickým nesmyslům mohla zabránit. Takže to je k tomuhle a k tomu, co říkal Jirka, tak řekl správně, multikulturalismus a genderová ideologie jsou skutečně politické ideologie, čistě politické ideologie, které mají, a oni se tím netají, nebo jejich tvůrci se tím netají, nebo vlastně to jsou i tak popsaný, že mají za úkol přeměnit nebo změnit společnost, její chování, její postoje, samozřejmě předsudky a tak dále. A teď se dostáváme k té předsudeční nenávisti. Ano. Předsudečná nenávist, tak samozřejmě to je jedna z věcí, nebo předsudky je jedna z věcí, ve kterou my se opět shledáváme v těch takzvaně lidskoprávních různých úmluvách a smlouvách. A to ať buď jak těch, řekněme, imigračních, nebo právě třeba v Istanbulské úmluvě, globálních paktech a tak dále. A samozřejmě ve všech těchto dokumentech je i napsáno, že se státy, signatářské státy, zavazují, že budou proti xenofobii, homofobii a já nevím, čemu všemu bojovat. Já chci tady k tomu jenom říct jednu velice důležitou věc. Předsudek nebo předsudečná nenávist je stejně jako xenofobie naprosto přirozenou, ať už ve větší nebo menší míře vlastností člověka. Mm-hmm. Protože je to v podstatě přirozená obrana každého jednotlivého člověka. Já vám to uvedu na příkladě. Já třeba mám šílenou arachnofobii. Já prostě všechno, co má víc jak 4 nohy, tak já jsem schopný z toho odpadnout. Pavoucí, jo? Pavoucí. Ano. A já bych poprosil, kdyby se Jirka nesmál, abych to mohl dopovědět, ale asi se mi to nepovede. Já když vidím pavouka, tak se celý prostě spotím a jednou mě ze zoologický vynášeli, i když jsem tam vomdlel, když mi skočil na sklo nějaká tarantule, nebo co to bylo, jo. To se opravdu stalo a já z toho mám prostě hrůzu. A teď si vemte, že v podstatě můj přirozený obranný systém je ten, že... Nedávej to tam, ježiši. Dej to pryč, ty vole. Dobře, já už to... Ježíš, ono se mi to nějak zaseklo, divně. Tak počkej, tak ještě. Jo, dobrý. už je to dobrý. Ale všimli jste si, co jsem udělal, že prostě mi to bylo nepříjemný, tak jsem odvrátil hlavu. Jo. Ano, tady jsem chtěl demonstrovat přesně to, co se děje s lidmi, jak je to přirozený, ano. Ano. A to je, a já vím, že třeba ten pavouk za tím sklem nebo na tom monitoru mi neublíží. Ano. Já to vím tady v hlavě. Já vím, kdybych si ho i přinesl domů a měl ho v akvárku, tak by pro mě nepředstavoval nebezpečí. Přesto bych to nikdy neudělal, protože mám prostě k tomu ten předsudek nějakej v sobě zakódovaný, že prostě z toho mám strach, jo? Nebo jsem vůči tomu xenofobní. A teď si vemte,
že třeba Jirkovi Černohorskýmu ty ukážeš teď na monitoru dva chlapy, jak se tam Kalouska, cumla. Kalouska. Třeba. Ne, to, ne. To by reagoval jako ty na Pavouka. Ano, ano. Ale já jsem chtěl opravdu zůstat u toho tématu toho předsudku, jo. Ano. Prostě Jirka, kdyby viděl dva chlapy, jak se cumlaj, tak mu to bude přinejmenším nepříjemný. Ty jsou mě. Dokonce lidi, kteří se z toho i pozvracejí. A to je zase prostě přirozená obrana člověka, když mu je něco nepříjemný, tak prostě má nějaký obranný systém. Já na tom nevidím vůbec nic špatného. Vůbec nic špatného. Naopak je to přirozenou součástí každého člověka, kterou se právě tenhle ten politický systém snaží ideově nebo ideologicky potlačit a kriminalizovat. Ano. Jo? A to je to gro vlastně, nebo to je to gro toho problému těch, řekněme, politických těchto z těch politických různých ideologií, o kterých my se tady bavíme. Tady to Zdenku, koukně se na to, tam je to napsané. Reaguje tím vláda na fakt, že vliv tradičních extremistických subjektů slábne a jejich retoriku a aktivity postupně přebírají jiné subjekty, které nelze jednoznačně označit za extremistické. No, čili je třeba i ty, které nejsou, ano. Které nejdou označit za extremistické, no tak je třeba mít na ně bič taky, že jo, samozřejmě. Ano, samozřejmě. To je ono, samozřejmě. Oni to tady přesně říkají. Vysloveně je zkriminalizovat. A ano. O to tady jde. Tady jde o to vyvolat ve společnosti, tak jako to tady už dřív bylo, ať už když tu byl protektorát, fašismus nebo nacismus, když tady byl i socialismus, tak se to týkalo spousty lidí. Prostě vytvořit ten bič na lidi a zavřít jim pusu a krok a vnutit jim něco, co se jim nelíbí, co jde proti jejich přesvědčení, proti jejich hodnotám, proti jejich výchově, proti jejich tradicím, proti jejich vlastně dosavadnímu celému životu. A já, a ty to řeknu natvrdo, ač jako teda homosexuál, tak já naprosto nemůžu souhlasit s tím, aby tady byli kriminalizováni lidé, kteří prostě veřejně řeknou, mně se nelíbí, když se dva chlapy cumlají venku. Mně se nelíbí, když prostě tamhle dvě lesbičky po sobě třeba lezou, jo? Nebo rozumíte? A já s tímto nemůžu souhlasit, protože z mýho úhlu pohledu mně se zase spousta věcí nelíbí na jiných skupinách lidí. A já je taky kritizuju, nebo projevím ten svůj názor, že se mi to nelíbí. Ale to ještě neznamená, že bych za to měl být kriminalizován. Ta hranice je zákonně jasně daná. Pokud člověk, vlastně není na něm provedeno nějaký násilí nebo útlak, jo, tak už je to, nebo pokud je tedy, tak je to kriminální čin. Ale to, aby se tady kriminalizovalo podle Istanbulské úmluvy nějaký vtipkování, mrknutí, pohledy nebo dvojsmysly, to je něco naprosto, naprosto už tak neuvěřitelného. A já jsem zažil už několikrát, že normální lidi, obyčejní lidi, který by v životě jako neřešili nějak moji sexuální orientaci, nebo by se oni nezmiňovali, tak oni dneska se vysloveně už i přede mnou začínají bát vtipkovat například o homosexuálech. A přitom moje nejoblíbenější vtipy jsou právě o homosexuálech, když je vypráví ale heterosexuálové, protože já se tím bavím dvakrát. Tomu vtipu a tomu, že to říkají heterosexuál. Rozumíte? A toto oni chtějí kriminalizovat? Pro boha, to,
To je něco naprosto neuvěřitelného. A s tímto já znovu opakuji, nebudu nikdy v životě souhlasit. Ale to nezáleží bohužel na tobě, protože koukni se, oni to tady píšou přece jasně. Projevy předsudečné nenávisti se liší od extremistických zejména tím, že nemusí být spojeny s některou z totalitních ideologií, čili to už je slabý, že jo, tohle to už nefunguje, tak už nemusí. Osoby, které se jich dopouštějí, nemusí být nutně členové či příznivci extremistických hnutí. Rovněž u nich absentuje jasné volání po svržení systému pluralitní demokracie a jeho nahrazení systémem totalitním. Takže už i to, že vlastně oni se dřív vymlouvali vždy na to, že někdo chce svrhnout tu jejich demokracii, tak to už není potřeba. Že? To už není potřeba. Absentuje jasné volání, přesto oslabují demokracii tím, a to už stačí, aby byli kriminalizováni. To je prostě neskutečný. To je absolutní potlačení jakéhokoliv práva už svobodného myšlení. To už ano. Prostě je úplně Orwell jako vyčitej. Na to už nejsou tabulky. A protože ty různé skupiny, různé weby, různé rádia už přišly na to, jak prostě mluvit o tom, ale zároveň nebýt kriminalizováni tím, že jak bych to řekl, že už se tady neříká o tom, že by se chtěla svrhnout demokracie, to se ostatně nikdy neříkalo, ano, tak oni už neví, co s tím, tak už prakticky cokoliv, co se jim bude líbit, řeknou, ano, ty děláš tohle, ty si myslíš to, ty si tohle to myslíš, to stačí, že si to myslíš, a už je hotovo. Já jenom tady vezmu teda telefon, konečně někdo volá, tak já ho vezmu do vysílání. Hezký večer, jste ve vysílání, rovnou, povídejte. Hezký večer, chlapi, zdravím vás všechny tři. Ano, takhle. Já tak vás poslouchám, tak o čem mluvíte. Ano. A mně to připadá, že oni to dali tak, jak by jako nás neznášeli. Jakože prostě, protože když jste říkal, že to je takový přirozený, to je pro chlapa, to je pro ženskou přirozený tady to, tak oni tady tu politiku dají, že prostě jak kdyby ty Evropany, ti, co je tam máme, tam někde na těch busech, jak kdyby nás jako nesnášeli, jak kdyby nás jako nenáviděli, protože jestli se bude bavit o tom, co je přirozený, no tak přirozený je, že když někoho ze srdce nenávidím, tak mu budu dát pakárnu, jak budu moct, když tam budu takový člověk. Jo? No. Budu nám z toho života peklo. Ale když takovej, když takovej nejsi, jo, a jim se to nelíbí, no tak tě skriminalizou i za tohleto. No dobře, no ale tak říká, jasně, já říká, že proč tady to dělají, nás nesnášijou, nebo nás bytostně nenávidíjou, jako tady tu Evropu, no, nebo já to mnohem rozumím, protože přece když někoho nesnáším, někoho nenávidím, chci ho zničit, tak mu budu dát tu nějaký problémy, no a to je tady ta chupě dělá problémy nám. No tak, ne, ale pozor, ale tohle, o čem se bavíme, to není především záležitost Evropské unie, to vymyslel Hamáček, ministerstvo vnitra toto, to není unie, jo, pozor na to, už takto na nás vyráží, tímto způsobem, tady proti tomu prostě není obrana, já jsem říkal, pokud neuděláme to, že budeme hledat, pokud to teda vejde v platnost tohleto, okamžitě napadat je, co oni dělají, no tak prostě jsme totálně v hajzlu takzvaně, ano? Takže tady je třeba opravdu... Ano, tak jo, díky za zavolání, mějte se. A ještě jednou zdůrazňuju, toto není přímé nařízení Evropské unie. To vymysleli u nás sociální demokraté v čele za Máčkem na ministerstvu vnitra. Tak pozor na to, dejte si na to bacha. Takhle funguje sociální demokracie. Ano, a to je to, o čem jsem právě mluvil, že to jsou pořád ty principy, které se znovu a znovu vracejí. Ale já chci k tomu zdůraznit ještě jednu obrovsky důležitou věc. A to tu, že v podstatě ať už genderová ideologie nebo
multikulturalismus, nebo je součástí, jako je právě manželství pro všechny. Toto všechno vlastně bere lidem, skupinám i jednotlivcům jejich vlastní identitu. Protože pokud už nebude muž a žena, tak ale bude například rodič jedna nebo rodič dvě, nebo bude k tomu x, já nevím, jakých ještě dalších rodů, nebo teda těch genderů, tak v podstatě oni tím zruší rodovou identitu člověka jako takovýho. Rozumíš? A oni v podstatě tu společnost přetvoří tak, že člověk se bude potom už stydět říct, já jsem muž, otec, nebo já jsem žena, matka. Protože tím projeví tu svoji identitu, která je ale v podstatě špatná. Já doufám, že jsem to vysvětlil nějak srozumitelně. A když se bavíme o tom odkrajování nebo ukrádání ty identity, tak ten multikulturalismus třeba, ten bere identitu státu jako celku, celý společnosti. Protože pokud zavedete někde multikulturalismus, no tak co uděláte? No uděláte to, že dovolíte vmísení se úplně jiných kulturních návyků, hodnot a i náboženských a tak dále. A ta společnost se radikálně změní, protože to se stalo v Německu. Nad tím si pochvalovala v roce 2016 strašně paní Merkelová a dokonce zelení furt říkají, že jak je to skvělý, že se německá společnost změnila díky kulturalismu. A jde tady o jednu věc. Zbavit státy, skupiny i jednotlivce vlastní identity, udělat z nich monogamní, stejně přemýšlející nebo stejně smýšlející masu. No a to, že tam budou někteří, kteří s tím nesouhlasí, tak na ty se právě využijou tyhle ty prostředky, jakým je třeba předsudečná nenávist. A je to vlastně jenom díky těm ekonomickým zájmům, protože když máte poslušný otroky, který vám pracují za nějakou mzdu, potom máte studenty, nebo mladý nezaměstnaný, teď teda já začnu těma mladýma nezaměstnanýma, na který vlastně dostávají téměř ty samý peníze, co ty pracující, jo, to je další level, další úroveň vlastně toho odstraňování těch rozdílů, to ještě přijde, to jako na to vemte jet a ne, že tady by bylo, že by neměla být motivace k tomu, aby lidi chodili do práce, protože tam dostanou víc peněz. Vůbec ne. Tady je prostě motivace k tomu, aby byla ta monogamní společnost a samozřejmě pak tady máme, a to je napsané právě v agendě pro udržitelný rozvoj, zase se k ní vracím, pro Českou republiku, tedy v rámci vnitrostátní politiky, že my se do roku 2030 zavazujeme k výchově a v podstatě k výchově mládeže k tomu, aby mohla přistupovat na univerzity s humanitárním a sociálním zaměřením, která by mohla automaticky vstupovat potom do neziskového sektoru. Ano. Takže jo, a už tady už si člověk prostě může udělat obrázek, k jakému opravdu totalitnímu zřízení to vlastně spěje. A já jsem celý 4 roky, kromě jedné besedy, kterou jsem kdysi dělal pro národní demokracii, tak celý 4 roky jsem se snažil jako držet zpátky od takovejdlech, řekněme, dost drsných prognóz. Ale ono už to nejde, protože teď už oni to jasně dali najevo, jasně to ukázali, o co jim jde, kam směřují, čeho chtějí dosáhnout a za jakou cenu a za jakých podmínek. Mm-hmm. Takže to je můj komentář. No, to je krásný. Než, Jirko, dám slovo tobě.
koukněte se, pánové, jestli to přečtete tam na té obrazovce, já nevím, jestli to je dost velký. Já to čtu. Ty body, to je prostě, opět říkám, naprosto neuvěřitelná záležitost, protože poté ministerstvo vnitra, české ministerstvo, sumarizuje rizika, které takoví lidé znamenají pro český stát. Rizika projevů předsedeční nedávisti jsou v řadě oblastí podobné z riziky, které představují extremisté. Níže jsou rizika popsány. Subjekty, kterých se jich dopouštějí. A teďko ty body. A poslouchejte, jeden jako druhý, všeho jsme vini. Neusilují o okamžité zničení demokratického systému, ale postupně ho oslabují. Tak vydat. Tak, a to jsou všichni, protože oni si nazvou něco, co teď je demokratickým systémem, a když někdo poukazuje na ten jejich demokratický systém, že není asi úplně správný, tak se okamžitě dopouští tohoto trestného činu. Ano. Nerespektují koncem základních lidských práv. No tak to se dopouštíme taky všichni, protože to už jsme o tom mluvili. Podněcují k nenávistným aktivitám další osoby. No tak to děláme úplně perfektně, že jo, protože a teď se koukněme právě zase, porovnejme to s tím, co dělají oni, jo, ale teďko se koukneme na to, co děláme my taky, to by na nás pasovalo jako vyšitý. Šíří strach ve společnosti. No to je neuvěřitelný, ale my šíříme strach ve společnosti, i když to dělá ve skutečnosti Česká televize a podobné instituce. My nešíříme strach. Když řekneme něco, co je evidentně ozdrojované a pravdivé, no tak šíříme strach, ale to vůbec není pravda, že? Štěpí společnost, vyvolávají v ní antagonismy, to znamená rozpory nějaké. No takže to taky děláme patrně asi podle nich. Zlehčují osudy obětí totalitních režimů a obětí nenávistně motivované trestné činnosti. Takže patrně dost, když nejsme jaksi lojální s těmi, kteří dneska nám vládnou, to znamená ty, kteří byli prý kdysi za totalitního režimu nějak napadáni, a my tomu nevěříme a ukazujeme, že to tak nebylo, tak se zase dopouštíme. Při komunikaci s veřejností využívají dezinformace a konspirační teorie. No tak to je úplně jasný, protože my komunikujeme s veřejností, vy můžete zavolat na telefon 608 12 14 19 a využíváme samozřejmě dezinformace, protože to, co není podle nich, tak je dezinformace a konspirační teorie, o tom už ani nemluvíme, že? Takže jenom využít konspirační teorie, problém. Stávají se nástrojem vlivového působení zemí a skupin, které nerespektují principy pluralitní demokracie. Takže jasný, jsme agenti všichni Ruska, jsme pro ruské rádia, jsme pro ruské weby a tak podobně. Ve skutečnosti je tomu přesně naopak. Je to jejich problém a působí vlastně na ně USA a ten západní režim. Takže je to úplně, je třeba to prostě, tohle to sedí perfektně na všechny, nejenom na nás, ale i na ně. Je to úplně stejné, ano, akorát, že z druhé strany. Ano, ale je to oni tak. Mají tu moc. Oni mají tu moc, takže oni řeknou, co je správně. No jistě, tak. To je diktatura. To je jak vyšitá prostě, ale to je neskutečný, tady prostě cokoliv z toho, tak nás vždycky dostanou. Ale zároveň, pokud by bylo právo správný, tak zároveň oni dělají to samé taktéž. Takže jedna jedna. Ale oni mají moc. Tak prosím. No Ježíš Maria, jak řekl Zdeněk, my nemáme ty možnosti. Tady nikdo neřekl jediný důkaz, jak kdysi pan Cemper prohlásil ještě, když jsme spolupracovali s Lucí Aškovou, tak když ona s ním mluvila, tak on prohlásil, že Čes, Svoboda, Respekt financuje Rusko. Jo? Kreml. Tohle on opravdu řekl. A je pravda. To a je to pravda. To chvilku tady to je pravda, že? Tenhle ten mamlas. No. Ty prvky, co jsi tam ukazoval, celý tohle, to já bych doporučil lidem takovou věc a jmenuje se to příručka. Teď abych, počkejte, abych to jmenoval správně. Je to
předsudečné trestné činy, příručka pro soudce a státní zástupce. Dokonce. To si nedělám prdel, to fakt existuje, jo? To si najděte na internetu a tomu nebudete věřit, když to budete číst, protože mně se hrozně líbí tady, jak my fonetici, jak říkáme ty věci správně, jak jsou napsané, takže tady je hate speech, jo? Takže hate speech, tak nenávistné projevy, ano. Jo? Tak zavedený anglický termín používaný pro nenávistné verbální projevy v médiích, politických debatách a podobně. V současnosti se často objevuje v prostředí internetu, kde může mít i podobu různých hoaxů, nepravdivých sdělení, jako například to, že Romové nemusí platit za bydlení. To je neskutečný. Jako chápete to? Romové za bydlení prostě neplatí. Chánov, tam ty dluhy jsou milionový. To jde do milionu a tady někdo tohle zmiňuje, jako že Romové nemusí platit. Oni ta za to prostě neplatí. Tady do toho schováte cokoliv. Verbální násilí. Vy vlastně řeknete, že ne Romové, prostě cigáni nepracují, využívají sociálních dávek a už jste v předsudečné nenávisti. Jo? Ano, ten člověk konkrétně řekl, cigáni, žije se vám dobře z našich daní a byl mu uležen peněžitý trest ve výši 2000 korun. No prosím. Tady tak. To přímo je. To je příklad. Takže prostě za to se dá schovat naprosto všechno. Naprosto. To je prostě neslýchaný. A já říkám, pane Bože, ať Hamáček mě nepřijde do cesty. Pro Boha, ať ho nepotkám. Protože to bude taková předsudečně nenávistná počuní, že ten druhý vezme kandelábr někde u chodníku. Protože já mu ukážu předsudečnou nenávist. Protože tu předsudečnou nenávist vytváří vůči on. Tomuhle Šmejdovi vyvolal on sám, ano, ve mně. Přesně. Svým chováním. To je prostě neskutečný. Tady já už se fakt budu bát toho oslovit, a to je zase, co zmiňuje Zdenek, že chlapi se budou bát oslovit ženský. Mm-hmm. Protože co já vím, jestli náhodou nenatrefím na nějakou feministicky lesbickou biomatku, kterou vypravím čau kočko, nepůjdeme na kafe a já na tebe podám trestní oznámení za předsudečnou nenávist, ty mě obtěžuješ. Za genderově podmíněný násilí. No ano, přesně tak. A to, jak ty jsi říkal, ten antagonismus, no to je taky úžasný. To je, teď se o tom zmiňoval Zdeněk. Ano. Protože to je vlastně, že to je vlastně jakoby nenávist mezi těma dvouma nepřátelinýma skupinama, že vlastně jsou neslučitelné vlastně jejich myšlenkové, jak říká můj kamarád Martin, myšlenkové toky, jo, kdy prostě ten homosexuál je přece zaměřený nějak, heterosexuál je zaměřený nějak a tohle je přesně ono. Já prostě řeknu, já tohle nemůžu se na to koukat, ale mě nevadí, že se s nima budu bavit v hospodě, ale přesně to, jak se někde volizujou na zastávce, ten mu šahám do rozkroku, já bych se z toho zeplil. A no. Teď já řeknu, pánové, tohle si laskavě odpuste, běžte s tím do nějakého svého klubu, no bum, prásk. Asi jasné. A já už mám nenávist. Mm-hmm. To je prostě neskutečný. Vy nemůžete projevit svůj vlastní názor. To je ano. Šílený. Ano, ano. Tak, máme tu telefon ještě na závěr, takže já ho vezmu. Myslím si, že volá paní Jana. Hezký večer. Dobrý večer. Hezký večer všem. Já jenom takovou řečnickou otázku. Teď mě napadlo, jak bude ta naše justice posuzovat předvolební klání, kdy na sebe ty politické strany řevní a vzbuzují jedna na druhou prostě ty nejhorší pocity. No jak by posuzovala? To naše právo udělá, to si nedovedu představit. Jak to, že jo? Ne, paní, ale je to jednoduchý, na to se to nevztahuje, když oni mají naprostou imunitu, naprosto všechno, prostě to, co řekne soud, ten nemusí nic respektovat, toho nemusí zajímat, ten prostě si řekne to, co si řekne a v tomto případě to nebude platit. Jo, a je to vyřešený. To vidíme, no. To vidíme na
na konkrétních příkladech. No, to už se děje teď naprosto jasně, to prostě nezajímá. Člověk přijde k soudu, řekne, jasně, to musím vyhrát, předsedit, to je úplně jasný, tady podle toho zákona. A soud řekne, tento zákon v této věci mě vůbec nezajímá, budeme se bavit konkrétně úplně k jiné věci. Hotovo, šmitec, vykydáno. No. To nás čekají hrozný časy, pane Pavle. No, to nás čekají, bohužel. Ale teď, jak říkám, jde o to se tomu, nechci říct, vyhnout. Postavit, ne, to je jako to ne, ale postavit prostě možná postavit, ano, ale nemá smysl bojovat s tím. Já to říkám pořád, vyloženě bojovat, jako tvrdě bojovat, to nemá smysl, protože nemáme na ně. My musíme na to jít chytře, prostě jak se říká od lesa, a okamžitě, když tohle to začne platit, anebo ještě než to začne platit, anebo kdyby to vůbec nezačalo platit, tak okamžitě poukazovat na to, co dělají oni. A oni prakticky dělají to samé. Všechno, co tam je, v té předsudečné nenávisti. Oni to dělají bledě modrým. Oni to dělají úplně stejně, akorát z druhé strany. Jo? Takže jsme prostě u toho. Teď jsem si vypnul. Já nevím, jestli by nepomohlo tvrdá ignorance. Prostě ignorovat je. Nebrat je vážně. To je jediný takový pasivní způsob boje. Jo. To by museli ale ignorovat velká většina lidí, protože když bude ignorovat jiný, tak nebo pár lidí, tak je to jasný, že jo, tak to nemá šanci. Já si myslím, že časem k tomu stejně lidé dospějí, protože to, co jak nám zavařila celkově sociální demokracie, v životě jsem ji nevolila, vždycky jsem ji považovala za nebezpečnou stranu a události dávají za pravdu, protože ti, co stáli jako v popředí té politické strany sociální demokracie, tak jeden větší zmetek jak druhý. Všichni ty, co tam stáli, tak mají prostě máslo na hlavě a to, na to je jenom jedno prostě kladivo a pic do palice. Jo? Dopouštíte se předsudečné nenávisti, paní Ano. Pozor na to. Takže no, radši skončím. Ano. Skvělý názor, paní. Jo. Tak jo, mějte se krásně. Hezký večer. Na děkujeme. Hezký večer. Tak a pánové, je 11:05, takže my jsme se nedostali ještě k tým 5G sítím. A čemu jsme se ještě nedovali? Benešovým dekretům taky ne vůbec. No, nedá se nic dělat. Já si myslím, že zase za měsíc třeba nebo za 6 týdnů, že se zase můžeme dát v této sestavě, protože se koukám, fakt osvědčuje tato sestava velmi dobře. Tak bychom se mohli zase sejít a já to zase zkusím nějak zajistit. Pro tuto chvíli vám velmi děkuji. Byl to velmi, velmi dobrý, velmi přínosný pořad. Jak říkám, za nějaký čas se tu opět uvidíme. Děkuji všem posluchačům, divákům, ty, kteří volali, i ty, kteří jenom poslouchali. Mějte se moc hezky a poslouchejte dál Svobodný vysílač, dokud nás neusvědčí z předsudečné nenávisti. Pak asi bude problém. Takže je to na vás. Je to na vás, je to na všech, abychom prostě... Je to na nás. Je to na nás, je to na nás, na všech. Mějte se moc krásně, pánové, můžete se rozloučit s posluchači a diváky. Tak já se jako ten předsudeční nenávistník loučím s potenciálními předsudečními nenávistníky. Přeji vám všem posluchačům a divákům krásný zbytek večera a držme spolu. Takzvaně mé srdce má vlast a jeden za všechny, všichni za jedno. A díky, ano. Pavle, tobě. Taky děkuju. A Zdenko? Já se také děkuju. Já se také rozloučím jak s diváky, s posluchači, tak s tebou, Pavle, děkuju za pozvání. Uteklo to rychle, bylo to opravdu živý. Díky Jirkovi, že přišel a
určitě se tu sejdeme, tedy, jak si Pavle říkal, brzo znovu. Zase znovu, ano, je to třeba. Ukazuj to. Neukazuj, neboť už se dopouštíš předsudečné nenávisti. Jo. Bohužel, je to tak, i toto je problém. Mějte se krásně, nashledanou a zase za nějaký čas. Mějte se. Naschle. Mějte se, naschle.